námořní objevy a mořeplavci. Vážení posluchači, vzhledem k tomu, že minulý týden došlo při čtení materiálu, který si připravují na svý V-cykly, k vysílacímu poruše vysílacího streamu a nebyl zaznamenán a nebyl slyšet celý, a protože to je velmi důležité, tak jsem se rozhodl, že 17. část cyklu Námořní objevy a mořeplavci dnes zopakují celou. To je proto, aby to bylo ucelené. Takže tedy sedmnáctá část. Tento cyklus o mořeplavcích a jejich objevech se pomalu chýlí ke konci. Budou následovat pouze dvě poslední části, tedy do části 19. Domnívám se, že jste se v něm vy, naši posluchači, dozvěděli o mnohých jménech, která jste dříve neznali. A nebo jste si své znalosti oprášili. A právě toto jsou důvody mých historicko-populárních cyklů. V minulé části jsem nedokončil povídání o jednom z významných objevitelů, ale i konkvistadorů, o Vaskovi Nuně de Balboovi. A tak se k němu dnes vracím, abych dokončil vyprávění o jeho neblahém osudu. Jenom připomenu to, co se dělo a co jsem říkal minulý týden. Indiáni zničili, a to doslova, španělské osídlení v San Sebastianu. Nakonec však byli poraženi a město od Španělů naprosto vydrancováno a bylo ponecháno svému osudu, takže naprosto zaniklo. Tehdy ovšem Vasco Nunez de Balboa slíbil, že založí jinde nové španělské sídlo, a svůj slib splnil. Tím, že se svými vojáky nakonec přesilu domorodců poradil, porazil, ti byli nuceni utéci do úkrytu hluboké džungle, tedy alespoň ti, kdož přežili, nebo těch bylo mnoho pobyto, ale také tím, že osídlencům, kteří s expedicí po každé cestovali, slíbil založit nové sídlo, nové město, a to v krajině, kde jsou domorodci vlídnější, a ke Španělům střísnější. Balboa se i se všemi svými lidmi přesunul do oblasti Darien a skutečně zde založil nové sídlo, které pojmenoval Santa Maria la Antiqua del Darien. Ještě v průběhu výstavby sídla se setkal s Kazikem, tedy náčelníkem místních domorodců, a vyjednal pro obě strany výhodný mír a klid. Tím si získal naprostou důvěru jeho společníků a osídlenců a naopak ti začali nenávidět dosavadního vůdce expedice Fernández de Encise, en, který, co by vůd, enkise, který, co by vůdce expedice, sám sebe jmenoval do funkce starosty nového sídla, tedy Santa Marie. A tady přišla chvíle pro Balbou a politiku. Abychom jasně chápali, jakým způsobem a proč Balbo a postupoval, musím to vysvětlit poněkud podrobněji. Vůdce expedice Neoblíbený, násilnický a krutý Fernández de Enkisa nyní kontroloval území jinde, a to ve Verakui, tedy na západ od zálivu Urasabá. Jenže jeho mandát byl nelegitimní, nebo dle tehdejšího tamního španělského práva to bylo jinak. De Enquisa ji jmenoval svým zástupcem Alonso de Ojeda a tím byl i starostou nových sídel. Jenomže Alonso de Ojeda nebyl jmenován guvernérem celé oblasti králem a jeho radou, Nýbrž i on sám odstavil násilím legitimního guvernéra, který byl Diego de Nicuesa, tedy Nikoliv de Ojeda. A Balboha toho využil a obžoval de Enkisa z neplatného uzurpování moci. Balboví příznivci de Engi se zatkli a uvěznili. Poté byla v novém sídle ustanovena mnohem otevřenější vláda. Nejdříve ale všichni osadníci, a mezi tím se sídlo Santa Maria měnilo na město, takže jich bylo poměrně mnoho, učili něco pro tuto oblast a dobu naprosto nevýdáného. Zvolili místní schromáždění, tedy něco jako místní radu, a bylo to poprvé v historii celé Ameriky. A teprve toto demokraticky zvolené schromáždění mohlo zvolit starostu města. Ale jelikož se členové lidového schromáždění, jak se tato rada tehdy nazývala, obávali, aby opět nedošlo jednotlivcem, bytě zvoleným většinou, k uchopení absolutní moci, zvolilo toto lidové schromáždění starosty města hned dva. Jakéhosi Martína Samúdia, o němž nic víc nevíme, a jako druhého právě Vaska nuně de Balbou. Ale to ještě nebyl konec všem politickým a mocenským patálidím. Krátce. Po této volbě, a znovu zdůrazňuji, že to byla první demokratická volba na celém americkém kontinentu, připlula k městu Santa Maria flotina, flotila lodí vedená Rodrigo Enrique de Colmenaresem. A bylo zle, Kolmenares měl totiž úkol od krále, aby nalezl guvernéra de Nikuesu, který osobě nepodával do Španělska žádné předepsané raporty a eventu eventuálně mu pomoci. De Nikuesa však na severu panami čelil velikým problémům. Vedl dlouhou, krvavou a neuchtuchající válku s místními kmeny a proto mu měl de Kolmenares Colmen poskytnout i vojenskou pomoc. Když se tento královský vyslanec dozvěděl o tom, co se v Santa Marii dělo, snažil se přesvědčit osadníky, aby se podrobili autoritě guvernéra de Niculesy, protože jejich země byla pod jeho jurisdikcí. Enrique de Colmenares nabídl lidovému schromáždění, aby ze svého středu vybral své dva zástupce, kteří by cestovali s jeho flotilou ke guvernérovi a nabídli mu autoritu nad svým novým městem. Stalo se. Těmito dvěma zástupci byli Diego de Albites a Diego de Corral. Nic víc o těchto dvou zástupcích známo není. Kolmenaresová flotila, do, flotila doplula k městu Nombre de Dios, které v roce 1510 založil právě Diego de Nicuesa, a tam našel kolmenare z guvernéra těžce raněného spouze několika muži, kteří přežili poslední bitvu s domorodci. Z flotily se vylodila okamžitě spousta vojska, dostihla indiány ukryté v džungli a zmasakrovala je. Když byl guvernér ošetřen a jeho stav se zlepšil, slyšel o balbových činech, ale i o jeho úspěšném jednání s náčelníkem domorodců Sémasa, a jeho štědrosti, kdy předával Španělům pro Indiány nepotřebné zlato v poměrně velkém množství a tím pádem slyšel i o bohatství Balbou založeného města Santa Marie. I přes svá zranění guvernérovi de Nikuesovi oči jen zasvítili, když slyšel o zlatě a bohatství. Okamžitě prohlásil, že jakmile opět obnoví svou kontrolu nad oblastí, tedy i nad Santa Mariou, okamžitě Balbou potrestá protože jeho činy považoval za snahy o podrytí své autority v celém kraji. Byl zřejmě nadutý hlupák. Ale o tom se historické materiály nezmiňují. To je pouze moje domněnka z následujících situací. Jakmile se guvernér de Nicuesa uzdravil, narodil se na flotilu a k Santa Marii. Jenomže, a nyní zde máme jeden velice důležitý fakt. Ještě před rozhodující bitvou s domorodci, se proti guvernérovi zvedla španělská opozice, která tvrdila, že je špatným guvernérem, ale i špatným člověkem. Denikuje se všechny rebeli pochytal a zavřel do vězení. Jenže když indiáni město dobili, pustili na svobodu všechny zajatce guvernéra, protože věděli, že bojují za stejnou věc jako oni, tedy o svržení a zničení neoblíbeného guvernéra. Jeden z vězněných a indiány osvobozených španělů jmenoval se Lope de Olano. Ani o něm nic blížšího není známo. Ujel na menší lodi do Santa Marii dříve, nežli tam doplula flotila a varoval obyvatele a osadníky města před guvernérem. Ještě však dříve se Lopé de Olano tajně sešel se dvěma zástupci lidového schromáždění se Santa Marii, kterým řekl, že udělají obrovskou chybu, pokud předají kontrolu nad prosperujícím městem Denikuesovi, který je krutý, chamtivý a schopný sám město zničit. Mimo jiné i tím, že na rozdíl od Balboji nikdy s domorodci nevyjednával, nýbrž s nimi bojoval a strašně rád je zabíjel. Dva zástupci lidového schromáždění si také najali loď a připluli do Santa Marii také před připlutím flotily s guvernérem. Vasko Balboa svolal s něm, na kterém všechny seznámili s tím, jakým člověkem je guvernér de Nikuesa. Přístavu pak na z flotily čekalých ohromný dav místních lidí a následný odpor byl tak silný, že zabránil guvernérovi ve vylodění a v cestě do města. De Nikuesa byl v podstatě zbabělec a tak prohlásil, že vystoupí na břeh nikoliv jako guvernér, ale jako obyčejný španělský voják. Samozřejmě měl naprosto jiné plány. Potřeboval se dostat na břeh i se svými vojáky. Jenomže lidé mu na jeho les neskočili a nedovolili mu ty vojáky vylodit. A přišlo ještě něco horšího. Kolonisté donutili guvernéra de Nikuesu a jeho sedmnáct nevěrněj nejvěrnějších vojáků na lodice na malou bárku s několika málo zásobami a 1. března roku 1511 byli vypuštěni na moře, tedy vyhnáni na moře. Loď odplula a podle Nikuesovi a jeho mužích pak nezůstala vůbec žádná stopa. Neví se ani kdy, ani jak zahynuli. Jedno je jisté, jak de Nikuesa, tak jeho sedmnáct vojáků nejvěrnějších se už nikdy nikde neobjevili. A Dav poté slavnostně prohlásil Balbou za guvernéra celé oblasti Veragui. Osadníci se domnívali, že i v této funkci bude zastávat stejné demokratické principy, jako když dělal starostu Santa Marii, ale milí se. S Balbovou přišla do oblasti Veragui absolutní autorita. Dokázal si i při zachování lidového schromáždění prosadit všechno, co chtěl. Jako první věc udělal to, že se vypořádal se svým nepřítelem Fernándezem de Enkisem. Obvinil jej, že si uzurpoval právo vystupovat jako guvernér, i když jim nebyl. De Enkise byl obžalován, odsouzen a vsazen do vězení, přičemž byl veškerý jeho majetek skonfiskován ve prospěch města. Ve vězení si ale nepobyl dlouho. Balboha ho propustil s podmínkou, že se okamžitě vrátí na Hispaniolu a tu do Španělska a už se do Veragui nikdy nevrátí. Ten mu to slíbil. A zároveň s ním vyslal Balboa Sveda zástupce, kteří měli informovat královský dvůr a úřady o situaci a požadovat více mužů a zásob k tomu, aby se mohlo pokračovat v dobývání celé velké oblasti Veragui. V tom samém čase ukázal ostatním Balboa, že má mentalitu dobyvatele sebral armádu a lodě a poté vyplul na západ. Plul podél karibského pobřeží a jakmile na březích spatřil domorodé osady, vylodil armádu a pokud se nevzdali, porazil je i za pomocí střelby z lodních děl. S domorodými kmeny, které se mu ale poddali bez boje, se poté zpřátelil a poskytl jim mnohé výhody, které poražené kmeny neměly. Například nikdy nezajímal otroky z kmenů, které s ním nebojovali. Ale ty, které porazil v boji, do otroctví zajímal, a to jak muže, tak i ženy a děti. Byl to totiž pro Balbu velice výhodný obchod a proto na podobné výpravy vyrážel. Nezdržoval se však jenom na pobřeží, vyrážel i do zemí, proskoumal řeky, hory, ale i bažiny a všechno pečlivě zanesl do map. Při všech výpravách ale hledal především zlato a otroky. Ale zároveň tím rozšiřoval i svoje území, které naprosto ovládal. Je zcela samozřejmě, že se mu nevyhnuli obvyklé revolty ve vlastních řadách, které byly u konkvistadorů běžnou záležitostí. Ale Balbo asi s nimi vždycky velmi rychle poradil, přičemž neváhal popravovat i vlastní lidi. Zároveň prokazoval i velmi dobré znalosti diplomacie při jednání s domorodci, u kterých si tím získal velký respekt a úctu. Především proto, že nikdy neporušoval dané slovo. Vasco Nune zde Balboa se však nezabýval jenom bojem, dobyvatelstvím a otokářstvím. Nýbrž velmi dbal i na rozvoj zemědělství. Nechal ze Španělska přivést kukuřici a obilí a učil své muže žít jako noví osadníci a farmáři. Pro rozvoj zemědělství nechal přivést i skot, koně a další hospodářská zvířata a navádal nové osadníky, aby se je naučili chovat. Tato snaha je hodná ocenění. Za to ta druhá stránka jeho osobnosti již tak dobrá není. Balboa totiž získal ohromné množství zlata, především ve formě ornamentů, kterými se do morové ženy. Bral jim je bez uzarnění. Velké množství zlata i naloupil, například vylupoval zlaté zásoby kmenů, jejich řemesníci ze zlata vyráběli ony ornamenty a ozdoby pro své vlastní ženy. Balboa jejich zlaté rezervy, řečeno dnešním slovníkem, naprosto obyčejně uloupil. <coughs> v roce 1513 napsal dlouhý dopis španělskému králi, ve kterém požadoval více mužů, kteří již byli na zdejší klima navyklí, tedy požadoval muže z Hispanioli. Požadoval, da požadoval, další zbraně zásoby, ale i tesaře zručné ve stavbě lodí a požadoval veškerý materiál potřebný pro stavbu celé flotily. V následujícím dopise z roku 1515 králi poukazoval na svou humanitární politiku vůči s přátelým ale ve stejném dopise uvádí, že požaduje Extrémní krutost při jednání s kanibaly a dalšími násilnickými kmeny. Bylo to přesně v duchu tehdejšího katolického dogmatu vůči pohánům a navíc ještě kanibalům. Balbovi se podařilo postavit několik menších námořních korávů a koncem roku 1515 vyplul na další výboje. V prvních měsících následujícího roku, tedy roku 1513, doplul do oblasti osídlené kmenem náčelníka Karety. Kmen si zpočátku bojoval, ale byl velmi rychle poražen. A nakonec se náčelník Kareta s Balbou s přáteli. Kareta se nechal pokřtít za slib, že jeho kmen bude ponechán v klidu a jeho příslušníci nebudou prodáváni do otroství a nakonec se stal Balbovým největším domorodým spojencem. A vydal se s ním na další výboje. Doplul s ním na území Karetova úhlavního nepřítele Ponce, který však se svými lidmi přečpaněli a domorodými válečníky Karety utekl do hor. Prázdnou vesnici pak společně totálně vyplundrovali. Domorodce v horách nepronásledovali. Za to jim celou ves vypálili a ponechali je vlastnímu osudu. Tento čin se rychle rozšířil a vědomí o tomto činu. A proto, když Balbo a Doplu se svou vojenskou expedicí k dalšímu kmeni náčelníka Komagreho šlo o úrodný kraj, ale podle údajů pri velmi nebezpečný terén, Komagre a jeho lidé Balbou raději přijali v míru a dokonce kvůli ním uspořádali hostinu, a náčelník se knězi plujícími z nechal pokřtít. Jenomže pak dospěl ve vnitrozemní expedici k vesnici patřící Komagrovů lidu a tam spatřil jakousi slavnost, kde se domorodci veřejně oddávali homosexuálním praktikám. A to všichni, jak muži, tak i ženy a děti. Balboa, který byl i přes své činy hluboce věřící, katolík, se tak rozužil, že nechal ty vesničany kteří tyto praktiky veřejně provozovali na návsi, roztrhat svými psy. Ty z vesničanů, kteří se těmto praktikám nevěnovali, nechal potom na pokoji. Ve všech územích patřící náčelníkovi Komagremu museli domorodci platit španělům jakýsi tribut ve zlatě. A to bylo nakonec příčinou hádek mezi samotnými španěly. Někteří z nich reptali, že dostávali malé příděly zlata a hlasitě nadávali. Komagreho nejstarší syn, když viděl pro něho nepochopitelnou lachotu Španělů a byl z ní znechucen, mimochodem jmenoval se Panguiáčo, zavedl mě řídko pro vážení zlata. A jednou, když se zase žoldnéři mezi sebou hádali o zlato, tak, že musel zakročovat sám Balboa, Panguiaču zvolal. Když jste tak hladoví po zlatě, že opustíte vaše země, abyste vyvolali hádky v jiných zemích, měl bych vám ukázat zemi, kde můžete krotit tento hlad. Tato slova byla zaznamenána španělským kronikářem, který popisoval všechny činy Konquistadora Balboji. Pan pak Balboji pověděl o jakémsi království na jihu, kde lidé byli tak bohatí, že jedli a pili z a poháru jenom ze zlata. Ale zároveň Balboji pověděl, že bude muset mít při nejmenším tisíc mužů k poražení kmenů žijících v této zemi a na pobřeží jiného moře. A tak se Balboa poprvé dozvěděl o jiném moři, než li znal. Tedy o jiném moři znal ten Atlantik. Informace o novém území bohatém na zlato zbudili v Balboovi pochopitelně velký zájem. Ještě v roce 1513 se vrátil do Santa Marii, aby získal více mužů z Hispanioli. Jeho zástupci, spíše tak však to byli verbíři, se tam dozvěděli, že Fernández de Ensico informoval koloniální tamní autority o tom, co se odehrálo v Santa Maríji, kde byl odstaven a dokonce uvězněn. A zde se ukázalo, jakou chybu Balboa udělal, když tohoto krutého a zlého muže propustil s podmínkou, že odpluje do Španělska. De Enky se to vůbec nenapadlo. Zůstal na Hispaniole a dělal všechno možné proto, aby se Balboovi pomstil. Později vylíčím, jak fatální to omyl byl, že tohoto člověka Balboa nepopravil. Tudíž Balboa zjistil, že z Hispanioli žádnou pomoc nemůže očekávat <kly> a proto svého vyslance, dnes bychom řekli diplomata, Enriqueho de Colmenera, Colmanerese, to byl ten, který přijel s tou flotilou a stal se kamarádem Balboji, vyslal přímo do Španělska pro pomoc. Jenomže ve Španělsku a hlavně na Královském dvoře již celou záležitost mezi Balbovou a de jsem znali. A jako obvykle dali za pravdu pomlouvači. Ostatně platí to ve 100% i na dnešní dobu. A tak Vasco Balboa poznal, že se musí spolehnout pouze na vlastní síly a začal Santa Marie organizovat expedici k Jižnímu moři, jak to jiné moře nazval. Zatím někteří dobyvatelé pluli asi 10 mil proti proudu řeky Atrato, ta leží na území dnešní Kolumbie, ale z vnitrozemí se vrátili s prázdnýma rukama. Žádné zlato a poklady nenašli. A Balboa tak vyrazil na expedici jen s vlastními muži, protože tamti se ještě nevrátili. Svou výpravu začal 1. září roku 1513 spolu s domorodými průvodci tím, že se vydal přes panamskou šíji. Jenom pro osvěžení zeměpisných znalostí. Panamská šíje je úzký pás pevniny spojující severní, lépe řečeno střední Ameriku a jižní Ameriku. Dnes ji protíná známý panamský průplav ke zkrácení námořních cest. S malou brigantinou a deseti domorodými kánojemi pluli podél pobřeží a jako první spatřili zemi náčelníka karety. S ním se ale velmi rychle Balboa domluvil, přidal, přijal do výpravy tisíc jeho bojovníků a díky jejich znalostí místní džungle vstoupila výprava 20. září do země náčelníka Ponsy. Ten, když měl připravený, jak jsem říkal, to byl úhlavní nepřítel toho karety. Ponsa, když měl připravený své bojovníky a španělí a jejich domorodé spojence, na ně zaútočil, Byl však poražen a donucen se s balbou z přátelit, ale byl to přátelství z donucení opravdu. Dokonce jim dodal další muže, kteří výpravu dovedli do země náčelníka Torechy, který vládl ve vesnici Kuarekuá. Její obyvatelé, včetně náčelníka, byli nesmírně bojovní a byli známí a obávaní v širokém okolí jako nemilosrdní bojovníci a nájezdníci. V této vesnici se pak odehrála velmi zuřivá bitva, v níž bylo mnoho domorodých válečníků, včetně náčelníka Torecha, zabito. Zbytek poražených domorodců se pak raději, aby si zachovali život, Vzdali a připojili se k výpravě. Jenomže velmi náročný pochod džunglí, bitvy a únava způsobili, že několik balbových španělů bylo zbyte vzraněno a ostatní vyčerpáni a tak se rozhodli, že si zde odpočinou, uzdraví se a naberou nové síly. Tedy v té vesnici Kuareuquá. Cuar, Cuar, Cuar. Balboa však nechtěl čekat a proto sebral nejodolnější muže a pokračoval v cestě, a následující den po bitvě dorazil do hor podél řeky Čukunagui. Podle místních domorodců, kteří s ním putovali, bylo možné z vrcholu hor spatřit Jižní moře. Balboa byl naprosto neúnavný a plný energie. Slézal vrchol nejvyšší hory v okolí jako první a kráčel neustále v čele a před polednem 25. září dosáhl vrcholu jen s několika nejodolnějšími muži přičemž ti ostatní náročný výstup vzdali a odpočívali, a než se vydali na další cestu, tak Balboa osobně, jako vůbec první Evropan, zahlédl na horizontu nekonečné vody dosud neobjeveného moře. Zavládly obrovské emoce. Balboa na poměrně rozsáhlém vrcholku usedl a nemohl se nasytit pohledem na toto moře. Mezitím pomaleji došli na vrchol ostatní Španělé, včetně kaplana Andrése de Verry, který při pohledu na neznámé moře zanotoval té deum, zatímco ostatní muži vstyčovali na vrcholu kamenné pyramidy a spolu s domorodci vyzávali do kůry stromu kříže, aby označili místo, kde bylo dokonáno objevení Jižního moře. Tímto pochodem se Vasco Nunez de Balboa nesmazatelně zapsal do dějin lidstva. Po tomto impozantním momentu se stoupila expedice z hor a vydala se k moři do země náčelníka Kiapese. Ten se svými lidmi na Španěli a jejich domorodé spojence zaútočil, ale opět byl velmi rychle poražen a pod příslibem zachování života pozván, aby se k výpravě připojil. Souhlasil, a sám se dokonce postavil do menší skupiny Španělů, vedené Alonzo Martínem, aby je vedl právě k tomu novému moři. A za dva dny tato skupina dosáhla pobřeží. Od místních Indiánů vzali Kánoji a vyrazili na krátkou objevnou plavbu podél pobřeží. Ti Španělé, vedené Alonzo Martínem, byli tak prvními Evropany, kteří se plavili po pozdějším Tichém oceánu. Po návratu z této plavby se Martin vydal vstříc hlavní skupině s balbou v čele, která se pomaleji také blížila k pobřeží Pacifiku, ukázal jim nejsnadnější cestu a jakmile došel balbo a k pobřeží Tichého oceánu, zvedl ruce, v jedné měl meč a ve druhé vlajku s obrázkem Pany Marie, vešel i v Brnění po kolena do oceánu a prohlásil vlastnictví Nového moře a všech přilehlých zemí jménem Španělského království. Po dlouhé a svízené cestě přes Panamskou šíji dlouhou více než 110 km pojmenoval Balboa zátoku, kam přišli San Miguel, protože se tam dostali právě 29. září ve svátek Archanděla Michaela, tedy ve španělštině Miguela. Nové moře pojmenoval jako Jižní moře, Protože aby ho dosáhli, museli jít stále na jich. tím dosáhl Balboa jeden z sílů, vedený jeho objevitelskou touhou. Měl však i druhý cíl kvůli němuž tuto strásti plnou cestu absolvoval, a to, že hledal tu zemi bohatou na zlato, které jim sliboval syn náčelníka Pank... Pankiácho. Pokračoval cestě po pobřeží, až narazil na zemi náčelníků Koguera a tumaka. Ti se mu postavili, ale zase snadno je porazil a vzal jim velké množství zlata a perel. Od zajatých domorodců se ale dověděl, že perly se hodně vyskytují na blízkých ostrovech, ovládaných náčelníkem Terra Reguiem, což byl dle domorodců mocný a obávaný náčelník. Balboa vyrazil v několika velkých kánojí i k těmto ostrovům, a největší z nich pojmenoval Islarika, tedy bohatý ostrov. Ten je dneska známý jako Isla del Rey. Balba poté celé souostroví pojmenoval souostroví Perel. A toto souostroví se taky jmenuje dodnes. Není divu, než odešel, získal tolik Perel a zlata, že jich pohromadě tolik ještě neviděl. Skutečně se zde perly vyskytovaly v neuvěřitelně velkém množství a domorodí lovci se naučili dokonalému potápickému umění při jejich dobývání, takže proto jich tam měli tolik hodně. V listopadu 1513 se Balboa rozhodl vrátit se do Santa Marii, ale jinou cestou, to aby rozšiřoval jím ovládané území a získal ještě více zlata. Prošel územími šesti různých kmenů, některé z nich bytě porazil, jiné se mu poddali bez boje, další si zpřáteli diplomacií. O krvavou bitvu musel své s náčelníkem Tubanámem, který s ním urputně bojoval, takže téměř všechny bojovníka musel, bojovníky musel Balboa a jeho vojáci zabít, aby zvítězil, a to tak, že zabili sa, samotného náčelníka protože teprve po jeho smrti se malý zbytek jeho bojovníků vzdal Španělům na milost a nemilost. A Balboa nebyl vůči ním vůbec milostivý. Téměř všechny, kromě několika málo rodin, které utekly do hor, tak je zajal a odvlekl a později prodal do otroctví. Učinil tak, uváděl kronikář, aby zastrašil další kmeny a raději s ním nebojovali. V prosinci expedice opět přistála na karibském pobřeží, u zálivu San Blas na pásu země patřící náčelníkovi Pokorozovi. S tím se ale přátelil a pokračoval zpět do země náčelníka Komagreho, aby zjistil, že jeho věrný spojenec a už dokonce přítel mezi tím zemřel. A novým vůdcem kmene byl právě jeho syn Pankujáčo, který je fakticky na tuto výpravu poslal. Odtud Balboa a zbytek jeho španělských vojáků, kteří namáhavou a nebezpečnou výpravou přežili ve zdraví, prošel zemění náčelníka Ponsi a Karety, to už byly předtím dobité, aby 19. ledna 1514 konečně dorazil do Santa Marii s obrovským pokladem. Mezi nějž tehdy pro Španěly patřilo i bavlněné zboží, neboť bavlnu neznali. A dále pak přinesl více než 100 tisíc kastelánů zlata, což byla tehdejší váhová míra, a nespočet perel. Ovšem podle jeho slov tento poklad je ničím proti tomu, že pro Španělsko objevil a zabral Jižní moře, čím se španělské království nesmírně obohatí. Pak poslal do Španělska Pedra Arbolanše dalšího svého vyslance, aby španělskému královskému dvoru oznámil zprávu o svém objevu a zároveň králi poslal neokradenou a skutečnou poctivou pětinu všech svých získaných pokladů, jak mu to přikazoval zákon. Tím však to dobré pro Vaska Nuněze de Balbou skončilo. Obvinění, které Fernandez de Ensika u krále udělal, dále pak informace o zmizení guvernéra de Ojedy, následné pomluvy nepřátel Balboji, to vše zapříčinilo, že král jmenoval nového guvernéra a nově vytvořené španělské provincie Castilla del Oro svého člověka Pedra Ariase de Avílu. Král pod vlivem pomluv, obvinění a zášti vůči úspěšnému Balbovi vůbec nebral v potaz, že novou provincií dobil pro Španělsko a fakticky vytvořil právo Vasco Núñez de Balboa a jmenoval guvernérem člověka, který později proslul svou nesmírnou krutostí až sadismem. Spolu s ním poslal do Veraguji poměrně silný vojenský oddíl, aby napomohl novému guvernérovi převzít moc. A ten neváhal. <hým> Pomocí svých vojáků a neskutečnou krutostí převzal moc a začal doslova řádit. Když balbo a nové území dobýval, žádal krále o vojáky a lodě a nedostal nic. Přesto nové území pro španělskou korunu dobil. De Ávila De obdržel od krále 17 sedmná, námořních korábů. <těk> <těk> 17 námořních korábů a 1500 vojáků ozbrojených po zuby. Jednalo se do té doby o největší a nejkompletnější výpravu do Nového světa, jaká kdy vyrazila ze Španělska. Nový guvernér však byl známý pod jménem Pedrária Dávila, tedy něco jako ďábel. <coughs> Hlavním velitelem nového vojska byl jmenován a kdo? Fernández de Ensico. Právě ten, kterého Balboa ze Santa Marí vyhostil, když jej předtím zajal. Bylo tudíž již předem známo, jakým způsobem bude jednat nový guvernér vůči člověku, který toho pro Španělsko tolik udělal. Na palubě bylo zároveň i několik kleriků. Především františkánský mnich Juan de Quevedo, který byl jmenován biskupem Santa Marii. Mezi cestujícími byly i ženy, Například Isabel de Bobadilla, co, co byla Pedra Riasova žena. Pedra Rias to byla přezdívka toho nového guvernéra. A další ženy, které měly být základem nové španělské populace v této nově vzniklé provincii. Výprvu ale postihlo velmi nepříznivé počasí při plavbě, čím se plavba prodloužila. Udeřili kurděje a po příjezdu k Darienu mnoho vojáků postihla horečka, takže zemřelo více po té cestě více než 500 mužů a žen. Královským kronikářem jmenovaným pro tuto expedici byl jim Fernández de Oviedo zaznamenal, že rydíři pokrytí hedvábím a brokátem, kteří se tak odlišovali od ostatních v italských válkách, zemřeli hladem a horečkou v prostředí kruté tropické džungle. Balboa přijal Pedrariase a jeho zástupce v červenci 1514 a rezignovaně akceptoval své nahrazení na místě guvernéra a starosty Santa Marie. Nicméně ostatním původním osadníkům se tato změna nelíbila a někteří z nich dokonce plánovali vojensky povstat a bojovat proti Pedrariasovi, a to i tehdy když samotný Balboa projevil respekt vůči novým koloniálním autoritám. A začalo to, co bylo naplánováno mnohem dříve. Ať by vyšetřování dopadlo jakkoliv. Zástupce nového guvernéra, samozřejmě ze stejné líhně, byl jim Gaspar de Espinoza, okamžitě, jakmile se Petrarias ujal moci, Balboa zatkl a uvěznil a hned s ním začal proces. V tomto procesu bylo Balbovi uloženo zaplatit reparaci Fernándezu de Enkisovi a dalším, které vyhnal. Jistě už v tehdy v duchu litoval, že k tomuto krutému a zlému člověku byl tak benevolentní a nepopravil ho, protože kdyby se tak stalo, všechno mohlo být jinak. Nicméně to neudělal, a nyní nesl všechny následky. Byl také souzen v případu zavraždění Deniku Esy. Pamatujete, to byl ten, co byl vyslán se svými nohstvený malé bárce na moře a už jej nikdy nikdo nespatřil. Jenomže v tomto případě byl osvobozen, neboť k jeho vyslání na jistou smrt se tehdy sám nevyslovil, ale bylo to přání těch osadníků. Zdálo se, že je všechno u konce, ale jenom se to zdálo. <kly> tím, že do Santa Marie připulo mnoho dalších lidí, stala se přelidněnou. Guvernér Pedrarias proto rozhodl o několika výpravách, které měly najít novou lokalitu vhodnou pro osídlení. Sám Balboa požádal Pedrariase, aby mohl proskoumat region Dabaibe podle řeky Atráto, kde podle legend měl stát chrám plný velkého bohatství. Vyjel tam. Ale tato výprava se ukázala jako chybná. Žádný chrám nenašla. Žádné vhodné místo k osídlení také ne. Především proto, že v tomto regionu sídlili velice bojovní domorodci, kteří výpravu Balbou, Balboji napadali po celou cestu. Sám Balboa se vrátil z jedné bitvy zraněný. Pedarias mu poté další výpravy nedovolil. Jenomže Balboa to neustále táhlo k Jižnímu moři. A tak se mu podařilo tajně schromáždit vojáky z Kuby a sehnal i loď. S ní zakotvil vedle Santa Marii na skryté zátoce a čekal, až muži skuby Kuby dorazí. Strážce tohoto bočního a ukrytého kotviště pak předal Balboovi zprávu, že už muži dorazili a jsou na cestě k lodi. Za to dostal, za tuto zprávu, a také zamlčení 70 kastelonů zlata od Balboji jenomže nemlčel a Balbou zradil. Svojáky tam vtrhnul dříve, nežli lid vyplout, odvolal všechny muže a Balbou zatknul e, právě ten nový guvernér. Plánoval, že je zamkne do dřevěné klece a nechá ho tam zemřít. Tento nelidský plán mu však rozmluvil biskup de Quevedo, který ho vyzval, aby nezneužíval svou moc proti Po Popravdě řečeno, Biskup se spíše obával mohutného povstání původních osídlenců, kteří stáli všichni při Balboovi. Tento čas však do Španělska připudla loď z Haiti. Na její palubě byli někteří účastníci objevení Jižního moře Balboovou výpravou a konečně pravdivě krále a jeho dvůr informovali o všem, co se dělo. Koruna pak konečně ocenila jeho hodnotné služby, a král Balbohovi udělil tituly Adelan Adeltan do Jižního moře a guvernér Panamy a Kuby. Dále také nařídil Pedrariasovi, že musí projevovat Balbohovi respekt a povinnost konzultovat s ním všechny záležitosti týkající se dalšího dobývání a vlády v provincii Castilia de Oro. Zásluhou tohoto dopisu krále musel, ač velice nerad, Pedrarias s balbou osvobodit a ospravedlnit. Jenomže tím se jeho žášť ovšem jenom navýšila. Mezi Balbou a Pedrariasem Riasem tak nuceně skončila rivalita. Velice tomu napomáhal biskup de Quevedo, ale i manželka guvernéra Pedra Riase, Izabela de Bobadillo, kteří Balbovi zařídili snětek s Máriou de Peňalóza, jednou z Pedrariosových dcer z dřívějšího manželství. A to přesto, že Maria žila ve Španělsku a jenom kvůli této politické svatbě přijela do provincie. Balboa se po svatbě choval ke svému tchánovi Pedrariosovi velmi slušně a prokazoval mu všude úctu a oddanost. Toto mohli bychom říct si přátelství z donucení, ale co se Pedrariose týče, trvalo jenom dva roky. Balboa si velice přál, aby mohl pokračovat v průzkumech Jižního moře, ale Pedrarias dělal všechno proto, aby mu to překazil a neustále odkládal jeho odjezd. Nicméně, no on totiž nechtěl, aby slávu získal Balboa, chtěl ji pro sebe, ale nedělal proto vůbec nic. Nicméně, na základě dalšího dopisu krále, který potřeboval další zlato, mu guvernér musel povolit odjezd ale dal mu licenci na průzkumy a zabírání dalšího území jenom na rok a půl. Balba se proto přemístil mezi roky 1517 a 1518 do Akly spolu s 300 muži, přičemž na cestě využíval sílu domorodců, ale i dovežených otroků z Afriky. S velkým úsilím se mu podařilo získat prostředky a materiál na výstavbu nových lodí a vyrazil. Po nejvíce to platil ze svého. Nejdříve proskoumal mnoho kilometrů pobřeží, až našel vodné místo. Dorazil k řece Balzas, kde postavil čtyři říční lodě. Vrátil se s nimi přes Pacifik, půl 74 kilometrů podél souostroví Perel a pobřeží Darienu až do Puerto Píñas. Toto místo také pojmenoval Balboa a to po Ananasech, které zde pro Evropu objevil. Píňas je totiž španělský ananas. A poté se vrátil zpět do Akly, kde započal s výstavbou obrovských námořních lodí. Jenomže pak to přišlo. Již po návratu do Akly na něho čekalo několik rozhořčených dopisů Pedrariase, ve kterých ho vyzýval k okamžitému návratu. Balboa okamžitě poslechl. Jenomže na polovině cesty do Santa Marie však narazil na skupinu vojáků, vedenou již zmiňovaným franciskem Pizárem, který jej ve jménu guvernéra zajal a obvinil ho z pokusu uzurpovat si moc patřící Pedrariosovi a vytvořit si vlastní stát a oddělenou vládu nad Jižním mořem. <kly> Byla to však nehorá les. Lež, podle všech zápisů kronikáře, který s Balbou putoval, nikdy na nic podobného ani nemyslel. babla vše odmítl a požadoval, aby se mohl vrátit do Španělska, kdyby stanul před spravedlivým a nezávislým soudem. A tady zapungovala nenávist Fernández de Enkisa, který Pedradie se ubezpečoval, že všechna obvinění Balboi jsou oprávněná a Bůh ví, jak by ten soud dopadl, ve Španělsku. A tak si spravedlnost již tehdy raději zakryla oči a uši. Guvernér spolu s Enkisem nařídili, aby se soud konal tady a hned. Oba dva totiž moc dobře věděli, že soud ve Španělsku by pro ně dopadl velmi špatně a to nechtěli připustit. Proces s Balbou začal v lednu 1519 a 15. ledna jej Espinoza odsoudil k smrti setnutím. Další čtyři z Balbových nejbližších přátel byli obviněni k napomáhání balbovy a odsouzeni ke stejnému trestu. Rozsudek měl být vykonán v Akle, aby se ukázalo, že jeho konspirace měla kořeny právě v této kolonii. Proces byl samozřejmě až neuvěřitelně zmanipulován. Budovu soudu muselo hlídat mnoho vojáků, Neboť místní osídenci chtěli násilím balbou a jeho druhy od soudu osvobodit. Toto se dělo v Akle, kde se muselo sousedit více vojáků oddaných guvernérovi, nežli tam bylo obyvatel, kteří s rozsudkem a poprvou nesouhlasili, a i oni chtěli odsouzené osvobodit. Když byli odváděni k popravčímu špalku, hlásný ve městě, dostal od guvernéra rozkaz, výslovný rozkaz, aby křičel. Toto je spravedlnost, kterou z král a jeho zástupce Pedro a Ríaz de Ávila uvalují na tyto muže, zrádce a uzurpátory území koruny. Balboa nemohl potlačit své rozostření a cestou křičel. Jsou to lži, lži, nic jiného než lži. Nikdy jsem v srdci neměl takový čin. Vždy jsem loajálně sloužil králi s myšlenkou rozšířit jeho domínia. <těk> tak to zaznamenali kronikáři. Pak mu byl na zbytek potupné cesty k popravišti nadspán do ústroubík, aby jej umlčeli. Guvernér Rias se ani neodvážil výjít na veřejné místo, a popravu sledoval schován ve pro něj speciálně vybudovaném úkrytu za pódiem. Kat nejprve sekerou popravili ho čtyři druhy. Jako poslední šel ke špálku Balboa. Jenomže se jeho hlava neoddělila po prvním seknutí, jako tomu bylo u jeho druhů. Kat musel seknout třikrát. Hrozné. Jejich hlavy pak zůstaly po několik dní vystaveny na veřejnosti. Jako ukázka Pedrariosovi neomezené moci. Poslední místo balbou a odpočinku není známé. Částečně i proto, že neexistují žádné kronikářské záznamy o tom, co se v Akle dělo po, po, po popravě. Popravdě řečeno, byli tam kronikáři tři, ale Pedrarias dal dva z nich popravit pro zradu. A ten třetí psal to, co chtěl on. Takže se vůbec o tom, co se dělo po popravě Balboa a jeho druhů, nepsalo. Na lodích, které nechal Balboa, Balboa postavit, se pak po jižním mořil plavil Pedrariosův věrný podaní a služi, podaný a služební Gasparde Spinoza, ale nebyl nikdy tak úspěšný jako Núñez zde Balboa. Nic neobjevil, on to taky neuměl. A když pak klub po Jižním moři, jak jej pojmenoval Balboa, když potom později portugalský mořeplavec, tak já jsem o něm hovořil, Fernando de Magalhães, pojmenoval ho pro jeho klidné vody Tichým oceánem. Takže toto jméno nese dodnes. Balboa ho pojmenoval Jižní moře, ale to se neujalo na dlouho jenom do doby Fernao de Magalieše, který jej přejmenoval na Tichý oceán a my ho tak známe i dnes. Když zášť, nenávist a závis na velice úspěšného mořeplavce, objevitele a konkvistadora vedla k jeho strašlivé předčasné smrti, jeho činy a skutky z něj dělají jednoho z největších objevitelů lidské historie. Několik ulic a parků v Panamě nesou dodnes jeho jméno, a několik památníků vzdává čest jeho oběhu Jižního moře. A nesmím zapomenout na jednu velmi důležitou okolnost. Panamská měna se dodnes jmenuje Balboa a na některých mincích je jeho podobizna. Jeho jménem se také jmenuje hlavní přístav Panama City. Balboa je tichomorským vstupem do panamského průplavu, a jeho jménem je pojmenován i celý okres v souostroví Perel, jež objevil. A dokonce v San Francisku, v Kalifornii, v USA, se jméno Balboa objevuje v názvu celé řady ulic. V centru San Diego je rovněž jeho jménem pojmenován největší městský park, ve kterém je světoznámé muzeum Vasco Nuněze de Balboj. Jméno Balboa nesou některá ulice a stanice metra i ve Španělsku. Nejvyšší řád udělovaný panamskou vládou mimo lidem, jak domácím, tak i zahraničím, je řád Vasco Nuněze de Balboa v několika hodnotách, který byl založen zákonem z 28. ledna roku 1933. Balboa byl tak významným člověkem, že je po něm pojmenován i měsíční kráter Balboa. Tak to bylo povídání o nejlepším konkvistadorovi Španělska, který ovšem působil v dobrém světle, nikoli jako Cortés a hlavně Pizarro. Balboa byl skutečným objevitelem, který vždy sloužil své vlasti. <kly> a jak tomu bohužel na světě velmi často bývá, ti neúspěšní, závistiví a zlí toho skvělého zničí. Tehdy popravčí sekerou, dnes třeba nehoráznými výmysly a lžemi. Takový už svět je a asi vždycky bude. O dalších významných objevitelích si ale povíme opět až za týden. A jenom upozorňuji, že budeme mít na pořadu Svobodného rádia Studia Beta ještě dva díly cyklu námořní objevy a mořeplavci a tím tento cyklus skončí, ale to až za další dva týdny.